Давай, звони сам. Да. Я вам сейчас. Да, все, все. Там где-то в группе. Ale to je jak nějaká potvora. To je jedna dvojka. To je nádherné. Člověče, podívej, jak stoupá krásně. Jak to pravý letadlo prostě. No, teďka pozor. Taky mi přijde vítr, že někde sáhne a perfektně přistává. Ale vydrž. Druhá fáze. A je to tu. Vlastně. Druhá fáze. Pilot se zorientuje tam ve vzduchu. To je nádherné. To je nádherné. A teďka první fáze. Ano, bohužel zvučí to vyklesání.